původně tady byl dřevěný, a pak tady byl tenhle, a myslím, že je neužijí toho kostela tak 60 let možná maximálně, a ne. Byli tady ty luteráni a museli odejít ze země. No a protože já jsem katolický farář, tak vás musím upozornit, že to nebylo jenom tady. To dění, to přesunování, bylo to ještě někde horší. Pobaltské země, severské země, Anglie. Tam katolíci, kteří nechtěli odpadnout, tam jim uřízli hlavu, tam je propíchli. Čili ono to bylo na celém kontinentě. Zatímco ty lidi zápasili o čistotu evangelia, který už je dnes úplně zapomenutý, už to bude bavit. Tak zápasil o to, víte, tak politici a šlechta zápasili o to, kdo bude v Evropě vládnout. To byla ta 30letá válka, která vlastně začala ještě, když tady byly ty luteráni u nás. Někde se to žili dlouho, třeba ve Bečici, tam byl ještě 10 let po Bílý hoře. A vím, že tam byl pak tam vládnul pomoštěně Žerotíní, ne? Josilvár, já vím. A někde byl ty Žerotíní taky. A tam se to udrželo. Takže u nás museli opustit zemi, ale jinde zase, to bylo ještě daleko horší. Ale mě jde o jednu věc. Těm prostým lidem šlo o čistotu víry. Těm nahoře šlo o to, kdo bude vládnout v Evropě. Ti využili tady toho všeho dění reformačního a přesunu těch lidí a chytali se toho, kdo bude vládnout v Evropě. To byla vlastně 30letá válka, ale prostému lidu, kteří tady pracovali těžce, pracovali tady ještě donedávna, tak těm šlo o tu čistotu víry a šlo jim taky v okalich. Nedávno vládl na Pražském hradě prapor s kalichem, že? Ten kalich, to byla reprezentována učení Kristovo. Skrze ten kalich, skrze tu hostí se Kristus dotýkal lidem. Proto mně se líbí, že tady na té faře je tady veliký nápis dotek. Protože my, když se potkáme tady a celou řadou lidí, já bych se jí rád objal, co tady sedí a nemůžu. Protože ty vás moc. A já už to teda stojí na rohu. Počkejte tak. To je ten dotek. Ten základní dotek. Podáme si ruku. Vidíte to? To tělo mluví. Co je v duši, tak je v těle. A o to šlo těmhle lidem. O ten kalich. Prosím vás, za co dneska bojujeme? Na čem nám záleží? Na vyšší životní úrovni. U nás ve směst. Někde pochopitelně zápasí o to, aby měli co dopustit do úst, ale my chceme pořád stále vyšší a vyšší životní úroveň. My bojujeme o životní nadstandard. A prostě já bych chtěl říct, aby tento kostel pomáhal uvědomit si, že máme možnost se setkat my lidé, máme povinnost se setkat a dbát na to, abychom měli zájem o to, jak žijí rodiny, o to, jaké děti ročí, o to, kdo vyprovází zemřely, aby se zase vrátila ta sociabilita, která tady má být a která je dána lidskou přirozeností. Ta se ovšem může pokazit a je pokažená. A chtěl bych, aby se zase to napravilo. A tak ať tento kostel, prosím vás, který teď je otevřen pro lidi, ať ten přináší lidem takový impuls, aby si uvědomili, že musí hledat v životě, smysl života. Nejhorší na světě je, když nemá zájem o smysl života. A myslí jenom na sebe. Tak, aby se přicházeli lidé, kteří hledají. A ti, co hledají, aby našli. A jistě, aby našli, aby to zase rozdávali dál. A lidé, kteří hledají třeba i útěchu, nevím, smysl života, aby našli naději, aby našli novou sílu, aby i ve stáří a v nemoci a v novesti, aby měli oporu. Protože ty generace, které sem chodí, ty to tady nacházejí. A tak to bych chtěl
aby tento počin, který tady nastal, aby byl požehnán vůli, aby bylo znát, že tady je místo, které má v sobě velkou sílu. A tu sílu to má, protože tady lidé 300 let tu sílu našli a po nich to tady zůstalo. To není nic tajemného, ale něco, o čem víme, odkud to vzalo. Přeby bych až tu mystickou sílu. A tak chtěl bych, aby jednak byli odměněni všichni, kteří se snaží teď o ten dotek, o tu lidskou solidaritu, o to dobré a krásné, které městské stavbě je odkryto. Slavný filozof Kortyl říká, že náboženství se musí projevit kulturou. Ale nejde tedy náboženství, když chcete někdo to, které se projevuje kulturně. A lidé, kteří se projevují kulturně, jsou velice blízko Bohu. A já bych přál všem, aby našli to, co jsem našel třeba já. Ale můžu to mít jinde. Já jenom ještě budu. Tak, já jsem říkal, že budu mít 5 minut. Jsem umožil. Ještě komu jeli autobus, 50. Já bych něco přečítal, co jsem tady taky četl, přečtu něco. Kdybych mluvil jazyky lidskými, andělskými, ale neměl přitom lásku, jsem jako zvučící kov a žlučící zvon. A kdybych měl promluvat zvuknutí, kdybych rozuměl všech tajemství světa, kdybych ovládal všechno, co se může vědět, a vyuměl v nejvyšší míře, až by ho přinášel, ale neměl lásku, nejsem nic. A kdybych rozvahnal možná všechno, co mám, a pro kterého dlouho mě skočil, ale neměl přitom lásku, nic mi to neprospěje. Láska je zhovývavá, dobrosrdečná, láska nezávidí, láska se nevychloubá, nenadýmá, nedělá, co se nepatří, nemyslí jen a jen na sebe, nerozčiluje se, zapomíná, když někdo ublíží, má zárodek, když se dělá něco špatného, ale raduje se, když lidé žijí podle pravdy. Láska všecko omlouvá, všemu věří, nikdy nad nikým nezoufá, všecko vydrží. Protože láska, dodávám já, láska pravá, nikdy nepřestává. To se tady četlo 300 let, ať se to tady často říká i nadále. Děkuji vám za trpělivost.